Dobrý den, přátelé. Pokud stejně jako já máte rádi blízkovýchodní kuchyni, tak určitě používáte pastu tahíny. A já vám dneska ukážu, jak si ji připravit. Mám tady rozehřátou pánvičku. Do té pánvičky dám bílý, respektive oloupaný sezam a orestuju ho. On je hodně olejnatý, takže opatrně, všechny tady ty semínka se restují hodně rychle. Kdybyste třeba chtěli, abyste to restovali trošku bezpečněji, nebo abyste nemuseli dávat takový pozor, tak se všeobecně semínka dají dobře restovat v troubě na plechu, ale pozor na horkovzduch, kdybyste dali sezamový semínka do horkovzdušné trouby, tak vám budou lítat po celé troubě, nebo skoro po celé kuchyni. Takže orestujeme na barvu. Sezam máme orestovaný, nádherně voní. Přendáme do mixéru. A rozmixujeme. Ještě předtím, než začneme mixovat, přidáme olej. Já tady mám trochu sezamového oleje a také pár kapek olivového oleje. Rozmixujeme. Máme umixováno. Takhle připravenou tahíny pastu můžeme skladovat například ve skleničce. Ničeho se nebojte, ono se to trochu usadí, potom časem, když to tam budete mít třeba týden v lednici, tak se nahoře trošku vyseparuje olej a ta pasta se trošku usadí u dna. To vůbec nevadí, před použitím ji potom promíchejte. No a samozřejmě použití tahíny pasty. Tak asi nejznámější recept nebo nejznámější potravina, na kterou používáme tahíny, je humus. A z tahíny můžete připravit i skvělý dressing na salát. Dejte tahíny, trošku citronové šťávy, sůl, pepř a uvidíte, co to s vaším salátem udělá. Já vám moc děkuju za pozornost a budu se moc těšit na vaše komenty pod naše videa v Kulinářské akademii. Na viděnou. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.